Tady Teleport to the Lion's Arch. máme tam nastavený co small Jaký bým? blind, Jsem říkal, small jestli blind. tady dodělávám ještě něco málo. A když v pohodě, to už jsme mohli začít jenom ten pre-event. Ten je jednoduchý. Small blind, než dorazí to. Co já potřebuji ještě na sebe nahodit? Potřebuji něco? Já mám dost. Uvidíme. Okay, na tomhle, na Snowblindu. Ale v Nightmareu je potřeba CC, tam je potřeba dost. Ale jinak tak to zvládne. Nightmare nejdem, ne? Nightmare tam je? Jo, to jo, jo. Na Snowblind. Jo, tak si ty ogonky do armoru. Nemám, aha, ok. Tady je vlastně nějaký skip, že? Jo, počkej, jak Nightmare jsme dali, jo, první, okay. Jo, my začínáme od konce, ok. Jo, tak to si dám. Ale on je to vždycky lepší jako v rámci těch. Nervu. A hned tam zapněte CM. A tady to zrovna CM-ko není těžký, zrovna Nightmare, CM-ko je docela v pohodě. Ale já nevím, jakým způsobem, já jsem je už ty CM-ka všechny prošel a nepamatuju si, že bych je někdy šel, jako. Já jsem se jednou přihlásil random do fraktálu a právě tady ten Nightmare, prošli jsme to celé na CMK a pak jsem zjistil, že tu grupu vedl Mandrake. Já si pamatuju, že jsem to šel se Swordlem, no, kdysi. Tak můžeme? To já to úplně nechápu, proč mě tady chybí ty masterky. Teda masterky a golenky. To mě nedává smysl. 52 je to dobré. Jo, on tam ještě jeden zbyl, jsem dal dítíčko moc předčasně, jsem se ho nevšiml. Byl schovaný do kopce. Tak uvidíme, co tady zmůžu. Siltuk. Ne, já jsem skoro spadl. Kde je Eliťáček? Sám bylo hodně písovky tohle. No ale jsem před tebou v DPSku, je to dobré. O jedna. aha, to nějaká soutěž. Lol. O jednu desetinu. Jdeme umřít, hurá. A už ležím. Don't worry, my friend. Kokot.
Mám si dávat revive orb, nebo dobrý? Vydrž, vydrž. Kvadrát. Čná. A dobrý, a zvládli jsme. Tak asi znovu. Jo, tak jo, tak asi to bude rychlejší. Když? Tak si zvednu. Zvednu to má, ne, to bude v pohodě, to dáme. Prostě tady chybí trocha agonky, no. Vidím, jak jsem přehozený na heal, tak nemám agony. Je tam potrolili ty, ze začátku tady ty praskající kolečka, no. Je to prostě můžeš. Vůči tomu množství, že jo, když tam budeme 2 versus 1, tak to kapnem. Jo, protože byl jeden a jeden, no. Je. To máš podobný, jak máš třeba ty věže na tom. Je, budeme blinkar, hurá. To asi jsou cool. Se směj. Další lidi, co se mi smějou, to se mi nelíbí vůbec. Já si tu dodám taky krapky, no. Chybící agonka. Don't worry, my friend. Jsem byl smazán.
To si děláš, prdel. Ale kapus... Ono nás to rastne. Teď to lesno zaberu. Tak baví, když jsi v partě s někým, kdo má nějaký aurín zbraně, že ten kill efekt se aplikuje i na tebe. To ani nevím, to je hustý. Já jsem tady z toho lehnul, takže jo. Zaberte to spíš asi. No to kurva. Hledáme. Not even close. Mám rád Nightmare, ten je dobrý. Já odsejpa. I Lost Snowblindos. Máme dobrý čas, kucí. Vypadá, jak jsem tady ten fraktal šel na jedničce sám, aby jsem si tam získal kvůli té kolekci. Jo, to je fajn. Oni teď nějak upravovali v něčem nějak Dragon Huntera? Nevím. Netuším. Ale je to možný, protože... jsem si šel, nebo že někdo, vlastně tam někdo něco řekl, ale nevím, co to bylo. Já jsem zahodil to dřeva sem kus kokota. Thank you.
ohně to děláme. Kdo to je dítíčku, klidně. No skoro jsem. Tak. To už si doběhne na ten kousíček. A, druhý. Ale ty si neběžil, ty se zapomněl, to neplatí. excuses, na to se historie neptá. Mi scusi. Tak jdem. Jdeme. Volcanico. El Volcanico. Was is lost? Kurvený tady ty odtlačovačky. Když se dá stabilita, tak to zrušíš. No, ale ono se to prodobnuje. Mobile, co dávaj. Ne?
a Indiana Jones. Přesně, kdo chcípne pod koulí. Má rád koule. Tak konej, to... To má tak taký měze, jo? Daj, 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 daj! Jsem ani neskoušel, to by možná mohlo jít, ne? Počkej. No, do to. Je, tak to je pecka. Tak to jste mi řekli dobrou věc. Bum, pole ze zadu. A mě nepadej dolů. Tak už jdeme na to. Tak ne. Bo jo? Okay. Jo. Jasně, bojujeme u toho okraje, no. Doufám asi na to někdo. Jasně. Já jsem si nedal teleport, tak netroufám, ale to... Myslím, že už tam je to. Já už jsem dole. Juhu. Let's do this. Tak to je drapas. To je velký drapas. Tak budeme dělat, jestli se tohle nikdy nestalo. Okay, já zkusím to teda vzít jinak. Vezmu si medkit na to cíleně.
Tak teď vážně, ale... Počkej, asi tam asi... Máme víc, tady přežijeme, co? Já bych mohl přestat stát v těch sračkách, že aspoň. Bylo by to jako... Ohodě, ale nemusí, hele. Nice, first pool. Není zkusí, časově akorát vyšlo. Já se rovnou rozloučím. A běžím, díky za rychlou partičku. Kam vlastně běžíš? Ale jdeme na running sushi, ještě s kamarádkou od přítelkyně, takže... Teď se jdeme přežrat. Budeš honit sushi, jo? To si píš. Okej. Tak co, dojdeme ještě rekomendat, nebo jak se vám chce? Jo, já bych šel, když už to jsme. Tak ahoj. Papa. Tak ahoj. To jste dva čvrk, portal Davis. Cože ti padlo? To je na jedno použití, mám pocit. To je jen taková pičovina. Tak. Tady to jsou nejlepší věci, které ti všech někam odportujou a nevíš kam. A nebo chci někoho dobrat zkusit, nebo já to tam hodím teda a... Okay. Prac. Advice. Alek. Hned přidáme tady něco urozen do bankas. Když byla tady tu mám noční můry poslední, co jsem tady byl, jsme to byli ve dvou lidech, ne ve třech jsme to tady šli. Oh, fuj. Mám vzít ty sneak gear, když tak, takže to budu schopný zabrat.
Tak tady někdo další už. Pojď si z toho opnout místo mě. Tak. Alko, utíkej! Tak jak pojď vstal to. Ne, počaneluju a nic. Okay. Tak jo. Čekám, z toho potřeba otevřít. Ale teda projdeme a GG. Jo, dobrý. Tak jo, budu taky hodný. Bombičky. Bombu nevzal, kurva. Oho. Bomba. Thank you.
A? Tak počkejte na mě, abych vám dám ten. No, ale co už. Jej. Se fixnej to zrovna na mě. Oua. Je někdo z vás nahoře? Jo, já jsem. Teď. Pustil jsem to, ale nic, co je? Jo, kde je? Já ho nevidím. Ještě furt mimo. Teď. Tak ne, on zde pryč, ale kam jde? On je, Marka je totiž no, na tobě. Na mě, no. Tak běž dolů. Já jdu nahoru. Já jsem to pustil, ale. Takže tam už asi nic. Tak no, oni tak jdu na další. Marku nemám. Já ji mám. Pojď ti přerostli rampadě. Tak. Dobrý. Dobrý. Irina. Ne. Jo. Ale je to jenom na dvojce. No to nevadí, to je stejný, je to stejný toxik jako na čtverce. Ne, není stejná rakovina jako na čtverce. Neznáš, to je ten fraktál. Nevím, mohl jsem někde načít na ty duchy, že? Pirate curse. How about
that persistent transferable magic. Second display here. Wayant was trying to find medicinal fruit for the captain, but he came back with poison baneberries instead. A fabulous identification. But his behavior is very different from what contemporary records suggest. Picking up three separate core signatures in that cave. Magical artifacts tied to the curse. Find a way to bring them with you. Those bags of treasure are rigged with movement inhibitors, probably to stop thieves from running off with the treasure. And the longer you hold it, the more powerful the effect. Let's test something. What if you tried sharing the pirate curse with all of your friends? Don't worry, the science is on your side. I took a correspondence course on hexes, spells, and maledictions. Hazím. Jsem stál skoro. Before you can sail away. Oh, wait. None of you actually knows how to sail a ship. Well, shit, that's in a super speed tech bomba. We'll that later. No. Co to hodilo? Jo, teď jo, no. A, beru kanon. Tak zabudu zobě duchy, jo. Those ships! Those ghosts do not look happy!
Pátý. Nice work with the treasure. I regret to report that Captain Strom won't be joining us. No, mám už jenom poslední. Dvojka. Po něm co je, ty brňa. Není to náhodou, myslím, že Tom? Myslím, že jo. Old Tom. Jo, dobré, Old Tom. Ne. Kámo. Ne. Some.
by stačilo, kdybychom měli bublinu. Oh. To myslím dělá skip, že? Normálně zabijem. Ne, tak Tom se zabijí, pak... Jo? Jo, můžeš. On se skip dělá až po tom, co zabiješ Toma, aby se nemusel dělat ten jumping. Musím vyskočit, no. Ale nevím, jak se dělá, takže já jsem nikdy nedělal. A přišli na tu. Piča, vole, skurvenej kripl. Já jsem nahoře. Ještě, pojď. Kudy, jsem nahoře. Je teda GG. A skip jsem našel, ale byl zrychlejší. To nevyhodil ten. Už. Tak můžeme. Ráno. Máme cicko. Co můžu rozebrat všechno? Jo, mi nic nepadlo. No je to tady máme. Nepadly zatím tři. Jeden Mystic Coin, 10 Stabilizated Matrixů, ježišmarja zase. Rose weapon chest, assassin's stats weapon. Jo, no. Chest of Black Lion goods. Aha, no hovno. Mi z jednoho prstínku padlo 24 stabilizing matrixu. A z druhýho do jeden. Dobře. Lucker. Když si říkám, tyjo, chce se mi nakupovat klíče. No, no tak jo.
Něco mi padlo, tak byla šestková gonka. Tak budeš s ní. Však když ho zničíš, tak budeš mít aspoň ty. A zajít Matrixy, což je asi hlavní důvod, proč jsem to chtěl jít. Ježišmarja, asi infuznutýho prstenu jenom 5. Boha. Boha můj.